Nikde nikdo? Jo, jdu na to. Milá kouzelná školko, než dorazí děti i Matouš, prosím, připrav pro nás dnes nějaké pořádné překvapení. Trochu neobvyklé, trochu hezké a trochu legrační. Jo, prosím. No, co to, no co to je tohleto? Hmm, to není přece nic neobvyklého, hezkého ani legračního. Košík vajec. Je, uh, yeah. ahoj kamarádi, vy už jste tu se mnou? A já taky, kuk. Ahoj holky, nazdárek kluci, čau faninko. Čau Matouši, hmm. To je tedy pěkná mela, jindy chodíš pozdě a dneska zrovinka, když to nejmíň potřebuju, tak si tu včas. No, tedy, taky tě rád vidím, faninko. A proč si, abych tak řekl, nevrla? Ale nejsem nevrlá, jsem faninka veselá a copatá. Jenomže já prosila kouzelnou školku o něco speciálního na dnešek, abych vás překvapila, víš? No a dostala jsem tady Košik košík je. Hmm. No, to se občas stává, že nedostaneme to, co si přejeme. Ale co ty víš? Třeba jsou ta vejce víc speciální, než si umíš představit. Myslíš? V tom případě by mě tedy zajímalo, jak, jak jsou speciální. Hm, zkusím něco. Simsala, vejcala, žloutek, bílek, čáry, fuk! Fanny, ty zvyčarovala další košík vajec. Za chvíli to budeme jak na trhu. To je tedy specialita. Tak já už nevím, zkusím jeden koš přikrýt a třeba se z něj vylíhnou kuřátka. No, pak by to ovšem už specialita byla. Ukáž? No Tak co, kolik kuřátek se nám vylíhlo? Ani jedno jediné. Hmm, tak v čem jsou tedy ta vajíčka speciální? No, babička mi jednou vyprávěla, že v době císaře a krále Karla IV. takovou věc potřebovali na jednu speciální stavbu. Jo, dobrý den, jsem správně v době krále Karla IV., ale asi nejspíš ne, když jsem na staveništi a ne na hradě. A dobrý den, slečinko. A to se mýlíte, jste správně. Zde sám císař Karel nechává stavět tento most. A na tom pražském mostě rozmarínka roste, žádný ji tam nezalejvá, ona neporoste. Žádný ji tam nezalejvá, ona neporoste. Depak, kdepak, kdepak žádný pražský most, ale Karlův se bude jmenovat podle císaře Karla. Karlův, no jo, Karlův, ale co je v Praze, takže i pražský. No tak, a je tedy po tvém. Pražský Karlův most. Ale víš ty co, jeho stavba je v ohrožení. Nemáme totiž materiál. Hmm. Myslíte, mal tu písek a kámen? Všechno se ženeme, jsme přece z kouzelné školky. I když zrovinka dneska nám to přání úplně nevyšlo. Hmm. No, já jsem Petr Parléř, stavitel Karlova mostu. A stavět takovou vzácnou záležitost, to vyžaduje zvláštní přístup. Do směsi pro stavbu je třeba přimíchat vejce. Ta dobře slepí kameny u sebe a vydrží postaletí. Opravdu jste řekl: „ Vejce! No, na moutě kutě řekl: obyčejná, slepičí vejce. Tedy v našem případě bohužel velmi vzácná. To slova nedostatková. Juhu, pane parléři, myslím, že Karlu v most dostavíte jedna dvě. My totiž v kouzelné školce máme vajíček na rozdávání. Oh, oh no, páni! taková vzácnost. Děkuji moc. Není záč, my děkujeme. Vždyť díky vám dnes můžeme přicházet po Karlově mostě přes řeku Vltavu až k Pražskému hradu. A to si zaslouží pohádku. Je, Karlov most je krásný, co? To tedy ano. A podle vyprávění stavitel Petr Padléř do jeho stavby skutečně přidával vajíčka. Byl strášlivě šikovný vajíčkový stavitel. jo, a holky a kluci jsou zase strášně šikovní malíři. Pojď, půjdeme se podívat. No jasně. No páni, hned ten první obrázek přímo září barvami. Podívej. Jo, To nám nakreslila Kristínka. A je to ona s maminkou na zahradě. A tohle je pejsek Daisy. No to je nádhera a motýlek a broučci ptáček, ju a ten veselý dům, ten je krásný. To tedy ano. Moc se ti to povedlo, Kristýnko. Mm -hmm. A teď tu máme další obrázek od Laury. No a to bude Faninka, František a Filipek, to je jasná věc. No jasně a taky motýlek, sluníčko a domeček veselé věci musí být. Děkujeme. A teď tu máme od Marušky. Podívej, no dokonce nám napsala, co to je. Máme to takhle zleva, je to Faninka, Filipek, Lucka, František, zamotaný do gumy, nějaký strašidlo a Michal. tak to je hodně legrační. Moc děkujeme, Maruško. Děkujeme. Ty jo, podívej, od Natálky takový krásný obrázek. Teda, a to bude nejspíš Lucka s Faninkou a Františkem, jak jdou navštívit nějaký krásný hrad. Ano, vypadá to tak. A ti krásní ptáčci? Teda. No, děkujeme hmm. moc, Natálko. Ano, ano. <hihihi> Ju, a teď už tu letí krásný barevný motýl od Rózy. No jo, ten je ale veselý. <tějí> to tedy ano, hraje všemi barvami. Ano. <tějí> Děkujeme, Rózo. A, A heleme se, teď tu máme od Adrianky s Vlašimi takový krásný barevný obrázek, zřejmě podzimní. Hmm, já bych řekla, že to je Louka. Ty no. motýlci, no těch tam je. Máš pravdu, zřejmě jsem se sekl jen o půl roku, vypadá to na jaro. Ano, ano, Matouši, je to tak. Děkujeme moc, Adrianko. Je! Yeah. No a k tomu jaru, tady máme krásnou duhu od rýši. No jo, duha i s Františkem. Ano, obdivuje tu krásnou duhu. Ano, já ji mám taky tak ráda. To já taky. Děkujeme, Ríšo. Tak A ještě jeden poslední, Matouši. Tak ještě jeden poslední tady máme od etka. A zřejmě to bude nějaký šerif. Hmm, to je dost možné, Maty. Moce <hým> Moc se ti povedl, Edko, Děkujeme. Děkujeme všem malířům. Obrázky jsme si prohlídli. Panu parléřovi pomohli. Já myslím, že dnešní kouzelná školka končí parádně. Tak se všichni mějte... Pampárově! Pampárově. Ahoj! Ahoj.